Přeju vám krásné a veselé Vánoce a doufám, že se vám budou dárky líbit. Fakt si moc užijte Vánoce a krásný nový rok a poslouchejte maminky, tatínky a jste hodně. A doufám, že se vám tohoto video líbilo, dejte like, odběr a tak dále. To je vše. Poslední kolea a je to. Děkuju a čus. Jak to letí